Pane místopředsede, dámy a pánové, pane ministře, já vystoupím už teď ve druhém čtení, budu tady hodně číst z dopisu, který jsem dostal, nebo z mailu z ASNEPu, pravděpodobně z toho dostal také, nebo i další poslanci, a chtěl bych vystoupit už ve druhém čtení, protože ve třetím čtení už je často rozhodnuto na úrovni klubů, kdo jak bude hlasovat pro pozměňovací návrhy. Pak už je pozdě. Pak už tady máme ty politické projevy, ale vy už si mezi tím domluvíte na těch klubech, jak budete hlasovat, tudíž je to takové formální. A já bych tady reálně chtěl ovlivnit vás, abyste do toho třetího čtení už šli s tím, že podpoříte některé pozměňovací návrhy. Tenhle se týká pozměňovacího návrhu Aleše Juchelky a týká se těch nadregionálních sociálních služeb. Týká se to služeb pro neslyšící. Než to tady začnu citovat, tak já fakt jakoby nerozumím tomu postupu a té motivaci. Proč? Proč jste se rozhodli jít touhletou cestou? Víte, že já jsem roky, 15 let, spolupracoval s Václavem Krásou, s Národní radou osob se zdravotním postižením, i právě s tlumočníky do znakového jazyka, tak mám k tomu tématu blízko, byť odborně to není moje záležitost, ale říkám si, proč jakoby věc, která slouží těm lidem, není jich málo, proč jim komplikujeme život. To jsme na tom v České republice jako s financema tak špatně? Já tomu fakt nerozumím. O co jde? Neslyšící, pokud se nic nezmění, díky rozhodnutí, mohou v následujících dnech přijít o tlumočníky a přepisovatele. Díky tomuhle tomu návrhu, pane ministře. Neslyšící a nedoslýchaví lidé ztratí přístup k informacím, pokud sněmovna v plné šíři schválí poslanecký návrh ministra práce a sociálních věcí Mariana Jurečky. Neslyšící nezbytně potřebují zachování nadregionálních služeb v plném stávajícím rozsahu a z výše uvedených důvodů žádáme vás, poslanci, aby věnovali pozornost a aktivně odvrátili zásadní ohrožení těchto služeb, například právě podporou pozměňovacího návrhu Aleše Juchelky. O co jde? Tlumočníci a přepisovatelé zajišťující komunikaci třeba v nemocnicích, na úřadech, určitě jste se s ním někdy potkali. Konec konců je snahou některých politických stran nebo i třeba rezortů, aby ty jejich třeba tiskové konference, aby byly doprovázeny právě tlumočením do znakového jazyka, takže se s tím potkávají i politici. Já jsem třeba chtěl, a v nějakou dobu to fungovalo, aby třeba na pražském zastupitelstvu minimálně to dopolední jednání měli k dispozici i neslyšící formou služby přepisu textu. Jo, přepisu textu v rychlosti. Teď se to zase ztratilo. Člověk, když to chvilku nehlídá, tak pak ta služba najednou zmizí. A o co jde o to, že na těch úřadech při poskytování těch sociálních služeb jsou důležitou součástí komunikace právě tito tlumočníci v komunikaci mezi slyšícími a neslyšícími v každodenní situacích. Jen v loňském roce podle tohoto dopisu, který jsem dostala od ASNEPu, bylo poskytovateli nadregionálních služeb zajištěno více než 14 000 hodin tlumočení. 14 000 hodin tlumočení českého znakového jazyka a přepisu, a to jak naživo, tak online. Jo, někdy je to naživo, někdy to je online přes počítač. Tohle to už třeba často využívají banky. To se netýká jenom státní správy, samosprávy. A teď. Navrhované omezení nadregionálních sociálních služeb, tak jak ji předkládá ministr Marian Jurečka poslaneckým návrhem, bude mít zásadní dopad na dostupnost už takto nedostatkových tlumočnických a přepisovatelských služeb a dalších unikátních služeb pro osoby se sluchovým postižením. Pokud pan ministr tady mi řekl vůbec, tak bych byl docela rád, aby teda vystoupil na mikrofon, ubezpečil mě a ubezpečil ty lidi hlavně, že teda se to skutečně nestane. Faktická likvidace nadregionálních sociálních služeb a jejich převod na jednotlivé kraje ve svém důsledku přinese zásadní zvýšení nákladů na poskytování služeb nejen pro neslyšící a nedoslýchavé.
Tady jenom přečtu v rychlosti, víte, že já nerad čtu. Já počkám klidně. Protože mě, víte, o to, co mě jde? Já pak tady vždycky něco řeknu a vy mě pak reagujete na něco, co jsem neřekl, nebo to posouváte někam jinam často, tak já, když takhle mluvím na ministra, a je to docela zásadní, týká se to lidí se sluchovým postižením, tak by bylo dobré, myslím na pana kolegu Kaňkovského, jestli byste tomu panu s panem ministrem mohli říct potom, protože to je docela vážná věc. Tady je 8 bodů, a já budu rád, když to pan minister rozptýlí a řekne, že to tak fakt jako není, jo? Že to nebude hrozit. Jo? A tady je 8 bodů, v čem jsou ty nadregionální služby pro osoby se sluchovým postižením, konkrétně se bavíme, nezastupitelné. Zásadně zvyšují dostupnost tlumočnických a přepisovatelských služeb. Zvyšují kvalitu a možnou kontrolu těchto služeb v jednotnosti přístupu dané právě nad regionálním měřítkem. Šetří finanční prostředky tím, že nutnou koordinaci a podpůrný aparát centralizuje. Zahrnuje služby pro osoby se sluchovým postižením, které na čistě regionální úrovni nemusí být vždy dostupné. Jo? To v každém regionu to může být jiné. Vysoká odbornost a úroveň poskytovaných specifických služeb, včetně specializovaného technologického vývoje, které si jednotlivé kraje nemohou dovolit. Opravdu jiná situace je v Praze, třeba a jiná situace bude třeba například, nechci se nikdo dotknout, nevím, Karlovarského kraje. Zahrnuje i odborné konzultanty schopné plně komunikovat přímo v českém znakovém jazyce. Dostupnost služby 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, například pro urgentní zdravotní či jiné případy. A zajištění sociální služby, které v jednotlivých krajích nemají z principu velkou cílovou skupinu, například služby pro osoby s hluchoslepotou. Tak, stávající a poslední věta. Já teďka nevím, jestli pan minister je přihlášen s přednostním právem nebo ne, ale budu rád, když to vyřešíme už teďka ve druhém čtení, protože jak jsem řekl, ve třetím čtení už tady já můžu mluvit jak Cicero a stejně vás jako nepřesvědčím, protože den předtím na klubech si každý klub řekne, jak bude hlasovat. Jo? Tak proto to říkám teď. Byť nejsem nositelem žádného pozměňovacího návrhu, ale spíš chci upoutat pozornost na ten pozměňovací návrh. Takže ještě rekapitulace. Stávající návrh ohrožuje ten dosavadní funkční systém. Mě by teda zajímalo, proč se vlastně ten stávající systém mění, jestli by mi pan ministr mohl odpovědět, v čem je ten benefit, v čem je ta přidaná hodnota té změny. Kdy podpůrný aparát funguje pro více regionů najednou. Novelou hrozí, že jej bude třeba zajistit 14x pro každý kraj zvlášť. To povede k zbytečnému navýšení personálního zázemí nebo několikanásobné navýšení administrativy při rozúčtování podpůrného aparátu mezi 14 dotací. A to jen v ideálním případě, kdy si všechny kraje budou ochotny službu zařadit do své sítě, poskytování sociálních služeb. Takže já bych... Tohle to je v kostce ten dopis, já jsem si potom s ASNEPem ještě psal, slíbil jsem, že tady vystoupím v rámci druhého čtení, tak abyste se koaliční poslanci, kterých tady moc není, teda, abyste se pak nemohli vymlouvat, že to nevíte, předpokládám, že jste ten dopis dostali, tak já bych poprosil o tu reakci a o tu odpověď. To znamená, v čem ta změna, kterou navrhujete, pane ministře, má přidanou hodnotu, a v čem není pravda, že tady jste říkal, že takhle není to, co jsem já tady řekl, že tedy vy můžete tady na mikrofon říct, že nebudou ohroženy ty služby přepisovatelů a tlumočníků do znakového jazyka pro lidi se sluchovým postižením. Já budu rád, když to vyřešíme teďka, aby jsme se potom ve třetím čtení jako všichni hrozně nedivili, pro co tady hlasujeme nebo nehlasujeme. Já děkuju za reakci.